vítám u nového videa, dneska je to na Farming Simulator 14. Určitě to znáte. Je to dobrá hra a my si ji dneska zahrajeme, protože je už jeden kámoš jménem Moucha Spacholík už ji natáčel, je to kámoš ze třídy, tak jsem se rozhodl, že to natočím taky a už jsme tady. Takže já jsem tady s Casem a zrovna jo, takhle. Moucha Spácholík to natáčel, tak jsem si řekl, no tak já to zkusím taky, no. Tak jsem to zkusil. Pardon. Tak jsem si takový věci a budu mít ještě jedno video a to bude s mojí ségrou, která taky má svoji farmu. My máme každý svoji farmu. Já ji mám na mlýně a ona ji má na farmě. Takže já si takhle tady zatočím, tady je moje farma. Tak, takhle. Už jsem tam byl, pardon. Tak, jedeme. Tak. Ještě tam zacouvat k tomu vleku, nastartovat řezačku. Už to sečeno. Takže to posečeme. A v příštím díle bychom dělali orali a sázeli. Já sážu teď jenom kukuřici, protože tím krmím krávy a vozím to do senáží. Takže to je dobrý takhle. Takže já to teď poseču celý. My můžeme dát automaticky jeho řidiče. Tak prosím, pane řidič. A takhle dojede, já si tady dodělám sám. Zatočíme. A jedeme stíct dál. Jo. Natáčím přes Rekord AB mobil a našel jsem to na YouTube, tak jsem to přes obchod Play a na YouTube si mě můžete najít jménem Maty5511 a já se na vás budu těšit, dávajte lajky, dislikey, odběry a budu moc rád, když mi dáte nějaký ten palec nahoru, nebudu rád, když mi dáte palec dolů a budu rád, když mi dáte odběry. A Mouchasovi taky, prosím. Teď to tady pozečeme a dosečeme. No ona z toho asi bude plávečka. Takže teď to posečem. Teď to sečeme. To je tý druhý farmářky case, jenže on se ho tady zapomněl, má tady svůj valník. Takže to tady teď dosečeme. Máme to rozsekaný. Tu tady odpojíme řezačku. Tak. Jo a teda takhle vyšet. A v příštím